konečně prší, konečně prší. Ano, ano, pardon. Ano, už ne. Ako, no? Pardon, takhle, necháme to takhle, nebo? Ne. To tam musí být takto. Ano, on to. Akce! Ahoj, beskydy! To by člověk nevěřil, jaká je to dřina stát se slavným hercem, ale Oscar je Oscar, to víte, no. Takže příští rok na Oscarech na červeném koberci Béďa, number one. To je hardcore dneska. Děkuji. Ještě chystit tu mu dát tě pusu. A zasnu tu kamo. A já udělám, prosím tě. A teď tě pusu taky trošičku malinko, taky tam mě usmíček. A ty robíš toto. Já zkusím ještě. Vidím, že tady chvilku nejsem, a už jsem myslel organizovat život i mým vlastníkem. Vidíš? Ten tě dokáže poslat takovým způsobem do prdele, že se na to budeš ještě těšit. To si urobíme v ústavě. Tady nevadí, to si budeme robit na 2-4 týdne. Tam to zvládneme. Teďka mám. Štafle. Všichni se hrnou jakože ven. Máme to načasovní, tak abychom se potkali s tamtým autobusem. Tady jsou to? Sportovci. Tady jsou sportovci. Opravdu víc, nefalšování. Teda, je to možné. Tam ta je lepší. Jo. Tadle, no. Pánové, máme 15 minut a na nikoho nečekáme. A ten obraz je o tom, že vlastně pre vás jsou slavnější ty hokejisti, jako ten zpěvák, který zatím ještě neznám. On se stane slavný, až na konci dáš o filmu. Všichni jsme muzikanti, všichni jsme peci, děti, jsme hvězdy na pódiu, maleně v pleci. Tak to by nějak zastav, nevím proč, to si vymyslí něco. Já se oni zašli postřelou, se dostane do rohu. A v rohu mám vás.
je tady naše společná písnička. A hlavně Jarek Nohavica! Stop! Hotovo! Tak, na zdravíčko! Taky jezdy!